Krásný nový rok 2017, Varadera vám tady přeju z Kuby a je začátek roku, všichni si dávají novoroční předsevzetí a já jsem si řekl, že ten 11. díl Školy života bude právě o těch novoročních předsevzetí, respektive o tom, proč se některým lidem novoroční předsevzetí plní, proč se některým lidem novoroční předsevzetí neplní. A já jsem před rokem touhle dobou prostě seděl v zahradě pětihvězdičkového hotelu v Dominikánské republice a dal jsem si 5 novoročních předsevzetí, který jsem si poctivě natočil na video. Když jsem si to video tady po roce na Kubě pouštěl znovu, tak jsem zjistil, že 4 novoroční předsevzetí z 5 jsem si splnil. A já se s váma tady a teď podělím o své osobní zkušenosti nebo o takový svůj osobní postoj k novoročním předsevzetím, který vede k tomu, že ve většině případů a toho cíle nebo prostě předsevzetí dosáhnout můžete. A bod číslo 1, za kterým si prostě stojím, je to, že prostě musíte vědět, co chcete a musíte tomu věřit. Jo? Já prostě, když si dám nějaký cíl nebo nějaké to předsevzetí, tak absolutně nepochybuju o tom, že by se to nesplnilo. Prostě jakmile to napíšu na papír nebo natočím na video, tak si říkám, je to tam, je to můj cíl a go for it. Ano. To už je vlastně bod 2, protože prostě když víte, co chcete a věříte tomu, tak samozřejmě druhá věc je prostě jít si za tím. A jít si zatím přes překážky, protože ten vesmír funguje tím způsobem, že když se pro něco rozhodnete, prostě něco chcete a tu energii vyšlete, to přání, tak on vám nesplní hned to, co si přejete. On naopak vám pošle v 99% případech poprvé úplný opak. Aby si testnul vaši víru, aby si testnul, jestli to s tím novoročním předsevzetím nebo vaším osobním cílem myslíte vážně. Samozřejmě, když tuhle informaci znáte, víte, jste si vědomi, tak to, že prostě si řeknete, chci tohle a dostanete úplný opak, tak prostě vás neodradí od toho cíle, od toho, abyste přestali. Samozřejmě většina lidí, prostě, který se v těch vesmírných zákonech, nebo chcete-li v těch působení toho, jak to na tom světě nebo v biznise funguje, tak prostě ty to zabalí po týdnu, po 14 dnech, řekneš, já jsem to zkusil. A je to krásně vidět na těch fitkách, na těch sportovních centrech, kde prostě první týden je absolutně narváno, všichni jsou tam prostě atleti, nebo chtějí schodit 5-10 kilo. Přijdete tam za 14 dní a to fitko je poloprázdný, protože prostě ty lidi to vzdali. Neviděli výsledek nebo prostě nedostali to, co očekávali a prostě zabalili to. A většinou zjistíte, že je to vlastně její postoj k životu a že vlastně ty lidi pak prostě běžejí svůj krysí závod a dost často v tom životě nic nedokážou, protože prostě to zabalejí dřív nebo když se objeví první překážka. A bod číslo 3, který mi pomáhá k tomu, abych prostě uspěl, abych nějakým způsobem dosáhl svých cílů a předsevzetí, je to, že problémy měním v příležitost lepšího řešení. Když se potkáte s nějakým problémem, tak 90% lidí stráví 90% času a energie rozčilování se nad tím, co se stalo, místo toho, aby se trošku zamysleli nad tím, proč se to stalo a kudy vede cesta ven. A pokud se naučíte prostě měnit problémy v příležitost lepšího řešení, budete to brát jako nějakou osobní výzvu, no říkáte, no, tak se něco podělalo, no a co? Jo, prostě tak to v životě, v biznise, ve vztazích prostě chodí. A prostě když si jakoby zazumujete ten problém, jo, dokážete se na to podívat trošku jakoby z nadhledu, tak se dost často pousíjete, protože prostě během 5 minut je vám jasný, že to není problém. Nebo že už to není problém, ale že to je příležitost k lepšímu řešení a hlavně vy to řešení vidíte. A vlastně zase znova pak platí ten bod 2, go for it, prostě jděte si za tím. Ono je to tak jednoduché, prostě vědět, co chci, nepochybovat o tom, že se to splní, jít si za tím, nebát se překážek, měnit ty problémy lepšího řešení a příležitost lepšího řešení. A bod 4, ten úplně miluju, ten mi změnil život. A to je to, že se naučíte na příležitosti nečekat, ale naučíte se je vytvářet. Jo, když vezmete jenom zákon pravděpodobnosti, prostě něco si přejete, nějak jste vyslali tu energii do vesmíru, nebo prostě po něčem toužíte, s něčím chodíte spát, s něčím se probouzíte, nebo něco usilujete, tak samo o sobě, když tomu dáte tuhle tu energii, tak v tom průběhu toho roku určitě dostanete 1-2 příležitosti k tomu to splnit. Jenže prostě dost často ty lidi zapomínají na to, co si přáli, nebo prostě za čím si jdou a najednou prostě jsou překvapeni tím, že no jo, já jsem si onehdá tenkrát něco přál, a teď to přišlo a nejsou ready a prostě tu příležitost prokaučujou, protože ty příležitosti prostě přijdou a odejdou, ty tady nebudou na vás týden, 14 dní, měsíc čekat, to je prostě ten daný okamžik, kdy to tam je a buď si prostě
to vezmete a je to vaše, anebo to prostě uteče a můžete zase čekat další rok, dva, tři, než se ta příležitost objeví znovu. Ale pokud prostě jste prozíraví a naučíte se ty příležitosti vytvářet, jít jim naproti, nějakým způsobem vytvářet podmínky pro to, abyste se s někým potkali, abyste si přitáhli do života určitý lidi, ať už v biznise nebo v osobních vztazích, ať už prostě... Tohle funguje opravdu na všechno, jo? Já bych tady mohl vyjmenovat teďka 10-15 věcí a ten zákon pravděpodobnosti je skvělý v tom, že když těmhle věcem vyjdete vstříc a naučíte se ty příležitosti vytvářet, tak za ten rok prostě se vám nestane jednou, dvakrát, že vám přijde něco do cesty a buď to dáte, nebo to nedáte, ale stane se vám to, že vám každý měsíc přijde něco, co chcete do cesty a většinou prostě nejenom, že tu příležitost vytvoříte, ale jste ready, jo? Jste ready, prostě jste osobně nastavený na tom v tu danou chvíli proměnit. Tohle skvěle ovládají sportovci, atleti, prostě různý, prostě tyhle ty borci prostě v různých sportech, protože prostě oni vědí, že tak to je. Cristiano Ronaldo prostě říká, hele, já stávám a usínám v hlavě s tím, že prostě jsem nejlepší fotbalista na světě, no. A prostě tak to měli i všichni ostatní atleti a sportovci. Jsem se onehdá Tondy Pananky ptal, prostě jak to bylo, když kopal tu památnou penaltu na mistrovství Evropy. On říkal, hele, já jsem to měl natrénovaný, já jsem věděl, že to dám. A prostě já říkám, no jo, ale tam řvalo prostě 10 000 lidí na tom stadionu a prostě bylo to za komoušu, to znamená, kdyby tu penaltu nedal, tak budeš prostě někde k soustruhu místo do dalšího reprezentačního zápasu. A on říkal, já jsem si toho byl vědomý, ale já jsem to měl natrénovaný a já jsem se naučil tu vlastnost, že když o něco šlo, tak jsem absolutně vypnul a nevnímal jsem to okolí, protože jsem se soustředil jen na ten daný moment. Pak se nedivte, prostě, že to dál a je hvězdou národa, miláček národa dodnes. A tak to s těma příležitostma chodí. Prostě buď jdou kolem vás a náhodou je proměníte, anebo prostě si je vytvoříte a jste na ně připravený a ten život vám potom dá to, co od něj chcete. A to je prostě jeden ze základních rozdílů mezi lidma, kteří život jenom tak jakože prožívají a lidma, kteří prostě vědí, co od života chtějí a jdou si za tím. A ten pátý bod, ten jsem se nenaučil hned, ten používám až poslední roky. A já to říkám z toho důvodu, že podnikám přes 20 let a opravdu ta škola života je předávání prostě těch životních zkušeností. To, co vám tady říkám, to nepřišlo během týdne a prostě to opravdu stálo hodně energie, úsilí a hodně slepých uliček a hodně zklamání a hodně věcí, které nevyšly a věcí, které prostě vyšly a pak zase spadly a člověk to musel stavět zase znova na nohy a ať už to bylo v biznise nebo ve stazích. Ale prostě to, co vlastně to vyprodukovalo, bylo to, že jsem byl taková mašina, jo? Že prostě těch 20 let workoholičení si jednak vzalo svoji zdravotní daň a jednak prostě nějakým způsobem jsem byl jak prostě stroj, který ví, co chce, jde si zatím a nic kolem pro něj neexistuje. A tím myslím třeba i zábava, užívání si života, bavení se, prostě takový ty věci, který k tomu životu samozřejmě taky patří. A já se snažím poslední 2-3 roky, ano, učím se to prostě, ano, je mi 43 a zase znova se učím. A jednu věc, kterou se prostě učím teď poslední 2 roky, je znova si užívat života. A ono to je super skvělý, když to propojíte navzájem, když nějakým způsobem prostě víte, co chcete, jdete si za tím, nebo neřešíte prostě, když to nejde, protože víte, že to časem bude, vytváříte si ty příležitosti, aby to šlo pokud možno rychlejš. A když to prostě spojíte s tím, že se u toho budete skvěle bavit v tom podnikání nebo v tom životě, nebo si z toho svýho života uděláte takovou jednu velkou business party, a tak je to úplně skvělý a já jsem za tohle strašně vděčný osudu, že prostě ty poslední 2 roky cestuju, že každý měsíc jsem někde a na týden prodloužený víkend, že to dávám a že to prostě je čím dál tím lepší, zajímavější a vzrušivější. A já to přeju i vám, protože prostě potkávám spoustu lidí, kteří dřou od nevidím do nevidím tady na té Kubě. To jsou prostě ten klasický případ, jo. Tady ty lidi makají 6 dní v týdnu. Makají od rána do večera. A potom tady prostě nejezdí veřejná doprava, takže oni v podstatě jakoby musí ještě čekat na to, až je vezme nějaký taxik nebo známej, takže vlastně oni nedělají nic jiného, než znají jenom práci. A všechno je tady na příděl. Ale na druhou stranu, když někde začne hrát hudba, muzika, někdo vezme kytaru nebo prostě zapne rádio, tak okamžitě zpívají, tancují a neuvěřitelně si ten život užívají. A já si myslím, že tohle je to, co bychom si měli my Češi
od nich vzít v tom trošku případ, ne té chudobě, nedostatku a přídělovém systému, ale prostě v tom, že ke štěstí někdy stačí málo. A ono je to na nich vidět, oni si moc nestěžují, oni prostě makají a snaží se, když je ta možnost chvilka, a se i u té práce, byť je pro ně těžká, ne dobře placená, pobavit. Takže tak to prostě je, tak to v životě chodí. A i já jsem si tady a teď prostě natočil před tímhle videem mých 5 novoročních předsevzetí pro rok 2017, tak uvidím, kolik z nich se z nich splní. Já věřím, že zkusím to dát naplno, ale hlavně si to zkusím užít. A já jsem moc rád, že tu školu života sledujete, že ji se mnou prožíváte. A jestli můžu mít jedno přání do roku 2017, protože nás postupně přibývá těch diváků, příznivců školy života, tak je to, abyste to poslali dál. Já nevím, jestli jste pamatujete ten film, nebo znáte hlášku z toho filmu, kde byl takový ten malý kluk, který chtěl změnit svět a prostě vysvětloval to, když jeden člověk to řekl 3 lidem, ty zase řeknu 3 lidem, tak prostě za chvíli se to doví půlka země a tak dále. Ale tohle by nemělo být organizovaný, tohle by mělo být o pocitu. To znamená, pokud vám škola života něco dává, pokud jste za tu inspiraci, motivaci, potažmo zábavu z mé strany rádi, tak to prostě pošlete dál. A na konci tohoto videa máte možnost samozřejmě vidět další díly, předchozích 10 dílů, a máte možnost to poslat dál. A já budu rád, když to pošlete dál, protože si myslím, že škola života je tady od toho, aby prostě konala dobro, aby prostě těch lidí, kteří žijou svůj život naplno, aby by přibývalo a aby bylo více lidí, kteří prostě si plní svý sny. Jo? Takže to vám přeju do roku 2017, ať se daří nám všem, ať jsme v pohodě, ať žijeme svý sny a jak říkám, pošlete to dál.